A nazdar lidi, jsem tady já, Chipmunk.cz ze studia Diacraft a vítám vás u dalšího dílu Blender tutoriálu. Blender tutoriál vydávám teďko po opravdu dost dlouhý době. Je to hlavně na žádost vás diváků, protože se vám tutoriály líbily, tak jsem se rozhodl je obnovit. Budu pokračovat v tutoriálech, které se nebudou týkat jenom Minecraftu, jako třeba dneska. Týká se to obojího, jak Minecraftu, tak i normální prostě modelování v Blenderu. Jak a co to bude? Takže bude to voda. Ukážeme si, jak udělat vodu. A jak to použijete v Minecraft animaci, tak samozřejmě jako vodu. Jak jste mohli třeba vidět v jedné z mojich animací. Tak, začneme tím, že si vymažeme asi základní... Blablabla, co to zase je? Ježíš, zase barevný schéma, no to jsou ocasové. Jo, takže začneme tím, že si přidáme plane, což je, že jo, ploška. Přejdeme do modifier listu, nebo modifier listu, dáme Ocean Simulation, tak a vytvoří se nám tadyhle oceán. Já si ho teda trošku zmenším, tak. A teď, když pojedeme po timeline, tak vidíte, že se nám s tím vůbec nic neděje. Ale to my nechceme, takže tady vidíte, jo, tady si můžete nastavit, kolikrát chcete opakovat tu samou plochu. Ježíš, mně se změnilo to barevné schéma, aha. No ježíš, tak to je ošklivý. Nevím, proč se to vždycky při Blenderu změní teda. Nevím, jestli by se to nějak odstranit, tak mi to když tak napište, protože tohle je fakt ošklivý. Tak. Jinak po restartu počítače se mi to samozřejmě hodí do normálu. Takže tady je to repeat. Tady máte size. Tady máte time. To vám vlastně určuje, jak bude ta vlna vypadat. Resolution. Jak hodně to bude jaký zavlnitý, že můžete mít resolution tohle úplně nulový. Čím větší, jak tím to bude jakový menší vlny a vlastně i trošku realističtější. Tak já si udělám 9. Depth je to vlastně jak v podstatě k ničemu, já to nějak nepoužívám. A tady se dostáváme k nastavení vlny, kde si můžete nastavit choppiness, to je asi ostrov, nebo chopin, to je asi ostrov takových těch vln. To je alignment, nebo align, jedno, scale. Tak, tady si nastavíte velikost těch vln, udělá vám to klidně takový zajímavý tvary. Jo, vidíte, tahle si můžete udělat takový velký vlny. Zase by to chtěl třeba stáhnout tuto, abyste mohli dát tahle větší. Tak, ale já to nechám takhle. A jestli můžete nastavit nějak vítr, to já se nějak neřešil, dumping taky ne. Vám vlastně bude stačit scale a chopine. Takže, jo, a ještě smallest, to je vlastně velikost nejmenší vlny. Tak. Chopine, scale a smallest. Tak. A další věc, kterou budete rozhodně potřebovat, tak samozřejmě tu ten panel a nejdůležitější je pro nás ten time. Já si hodím tohle na 0, tak. Když na ní mám namířeno šipkou a zmačknu klávesu měkké I, tak se nám tohle zežlutí a vytvoří nám to keyframe. Když si zapnu automatic keyframing, pojedu, já nevím, třeba na 250. frame a změníme ten čas, změním tahle třeba na 53, uvidíme, jak to pojede rychle. Jo, aha, já jsem zmačknul tohle, tak to se nechtěl. Jsem chtěl zmačknout tohle, takže takhle třeba. Tak, pustíme to. By to mělo jet v real timeu. Jo, vidíte, z začátku to je pomalejší. Nevím z jakého důvodu, ale pak to zrychlí a je to dost velká rychlost. Takže nedoporučuju to o tolik, já to změním třeba tak na 30. Tak.
Furt divoký moc taky nechci, takže tak něco kolem 18 možná, nevím. S tímhle si pohrajte, na to my tady zase nemáme úplně tak časově, jsme si tady hráli s tutím. Samozřejmě si to můžete nastavit na co nejrealističtější hodnoty. A s tím si prostě pohrajte, to už není nic těžkého. Ale vy určitě vám nebude stačit, aby to vypadalo takhle po renderu. Aby to bylo bílý, to my určitě nechceme, já to trošku zvětším. Tak voda, takže když to vyrendruju, tak vy to ani pořádně nevidíte, protože ještě musíme tuto změníme na sluníčko. Hodíme tam, jo, mám to změnit na sun, hodíme tam nějakou sky, co jako dost, nebo tam, já nevím, hodím tam třeba zelenou, ať je to takhle vidět. Jo, samozřejmě pak jde taky o úhel té kamery a tak všemožně. Tak když bych to samozřejmě ještě hodil třeba víc pod to, taky že úhel kamery, když by jsem změnil, tak to bude vypadat jinak. Day in Minecraft nebo Woodcutter's Normal Day. Tak. Jo, prostě vypadá to jako pěkná vodička, dobrý. A ještě teda bychom mohli tady měnit různě hodnoty. Mohli bychom měnit za první transparenci. Chtěl, abyste něco vymysleli vy, abych točil něco, co vás nezajímá. A ještě tahle závěrem, tak bych chtěl pozdravit Vinera 238. Zdravím Vinera 238, čau. Tak, já si myslím, že pro dnešek máme splněno, co jsme měli. Vinera jsem pozdravil, protože jsem mu to slíbil. A moc mu děkuju, že se mu tak líbí moje animace. A celkově tvorba v Blenderu. Ještě vám tady ukážu, kam jsem. Tak. Nevím, proč jsem zasedla zelený. Jo, vidíte, že nám to odráží i materiál. A samozřejmě ta voda možná teď nevypadá zase tak dobře z toho důvodu, že okolo pod tím není nějaký pořádný materiál. Když si pod to dáte dirt z Minecraftu, tak to bude vypadat perfektně okolo trávu. To bude super. Takže já se s váma pro dnešek loučím. Užijte si tvorbu v Blenderu, užijte si už krátký zbytek prázdnin, užijte si Minecraft, zkrátka užijte si všechno a těším se na další tutoriál.